Dobrý večer, máme po vyhlášení 10. řady Stardance, kterou jste vyhráli. Jaký byly vaše první pocity? No, první a druhý a třetí a čtvrtý jsou pořád stejný, prostě tomu nemůžeme, nebo já tomu nemůžu uvěřit. Jako, jenom ta cena teď mě ujišťuje v tom, že se to tak stalo, ale celý je to prostě nádherný, celá ta účast tady a tohle je prostě završení nádherný. No. Ne, ono, mě trošku mrzí, že nám to trošku stoplo ty slzy, protože my jsme byli v takový tý rauši, to užíváme všechno a najednou nás to tak zaseklo, že jsme se úplně emočně stopli, takže trošku mě to mrzí, já si myslím, že teď půjde ven všechno postupně, ale jinak bychom tady byli úplně totálně politý se sama. Přesně, já ani nevím, jestli jsem rozmazaná. To až všichni odejdou, tak to teprve přijdou ty slzy. Asi jo, nebo možná až budeme úplně sami, nebo nevím. Vlastně držíte v rukou novou cenu, která má symboliku vlastně s tou 10. řadou. I ty hvězdy ze spodu vlastně Stardance, že ty tančí. Já mám na ruce ještě, tiskví. Já mám vybrytý. Je nádherná, my jsme ji viděli právě včera už v reportáži kolem dokola Stardance a klobouk dolů, je to krásný umění. Jako pro mě to symboluje fakt strašně moc, jako i to, že to vypadá jako ten strom, že to jsou ty ruce, které jsme vždycky dělali, když někdo vypadnul, že to je ten křišťál, že je to, jsou to prostě kmeny, hvězdy, kruhy, je to všechno, čemu věřím a co mám ráda, takže pro mě to je fakt přenádherná trofej, cena, věc nádherná. A u koho bude doma? Střídačka, bude střídavá péče. Kamenečky papír. Přesně. A dnešní večer vám dal opravdu zabrat 4 tance, sice 3 byly už takové nazkoušené trošičku, ale ten 4. freestyle, tam jste i zpívala. Jaké jste měla pocity? Jak se to trénovalo? Jestli jste se bála skloubit 2 věci naraz? Bála jsem se hrozně, protože jsem nechtěla, aby to byl trapas, když už je to dárek. Ještě herectví. No, ale jako nechtěla jsem zároveň taky, aby to bylo o tom. Nechtěla jsem, aby to bylo o tom, že zpívám, protože je to taneční soutěž, ale bylo to Dominikovo přání a přišlo nám to takový komplexní, že to k tomu vlastně patří i k té paní Hegerové, která je geniální právě v tom výrazu, že ta písnička prostě je tak osobní, že se máme pokusit o tuhle osobní cestu, i když třeba úplně nevíde. A dneska se tancovali vaši nejlepší latinu, nejlepší standard a nejlepší tanec vůbec, podle čeho jste vybírali právě tyhle 3 tance? No podle toho, pocitu, jak nám to fakt přišlo a co jsme si chtěli i ještě jednou zatančit. Opravdu, takže to byla rumba, mě bavila od začátku i to pohádkový téma, já to mám ráda. Vlastně všem zatančili, Valček jsme zatančili minulý kolo, ano, znova, tango, to, co jsme chtěli, tak jsme si zatančili ještě jednou. Jo, i ten freestyle, tomu jsem přemluvila Dominika, protože ten jsem měla strašně ráda já, toho Sherlocka, a jsem ráda, že jsem tě k tomu přemluvila. No, mě ne. Tebe. Já s tebou vždycky souhlasím. Ale prosím. A máte za sebou vlastně skoro 6 měsíců vlastně tvrdých tréninků. Nestane se, že v úterý vám zazvoní budík a vy poběžíte na trénink zase na parket? Je to já jako nevím. Jestli se probudíme v úterý, tak možná. Čekají nás nějaké povinnosti obecně prostě ještě s tím spojený, takže se budem vídat, ale jako myslím, jako tělo je unavený, tělo se těší, že ten budík zacvakne a bude dál spát, ale zároveň se těším na ten tanec, že neskončí v mém životě, že to je fakt zásadní věc, kterou jsem objevila a že snad nějakou dobu ještě bude pokračovat a rozvíjet se. Takže se na vás můžeme těšit někde jinde, co se týče tancování, máte třeba už nějaké nabídky, zakázky? Určitě. Nějaký máme, další přijímáme. Těšíme se na to, že spolu budeme moct dál tancovat a zopakovat si některé choreografie. Už jsem to říkala Dominikovi dneska, než jsme šli na parket, že mám, že bychom mohli jako i nějaký nový se naučit právě, jako, takže uvidíme, jak bude čas, samozřejmě to rozhodne, ale Bežek Smetana třeba nějaký. Jo, já mám, ale v repertoáru Smetanu, počkej, o tom si promluvíme. Dobře. Takže nějaký nápady máme a chceme prostě spolu tančit dál rozhodně. Když už jste vlastně teďkom zkušení, co se týče Stardance, co byste poradili budoucím jak VIP tanečníkům, tak profesionálním tanečníkům, jestli do toho jít a co můžou čekat? Je to horší, než jsem si myslela všechno. Je to těžší, je to únavnější, náročnější skloubit s osobním životem, s pracovním životem. Je to fakt náročný. Víc, než jsem si myslela, že jsem říkala, tak jako jsem ještě relativně mladá, to dám. Ale fakt je to na hraně sil, psychofyzicky. Ale rozhodně to stojí za to. Je to obrovská zkouška, úkol, radost. A je to výjimečný dostat tuhle nabídku, takže prostě je... Já nevím, no, každý to má jinak, ale pro mě to bylo tak jasný to přijmout a zkusit, že... Mě to hrozně milé překvapilo, že jsem vlastně čekal, že to není možný, že to takhle prostě přesně uvrzeš, že to je trošku upravený a všechno takhle, ale jak jsem tady v té partii, tak fakt poznám, že ty vztahy nejsou umělý.
jo, my tady nic nehrajeme. To, co tady prostě se odehrává, to je prostě live a to je tak, jak prostě to cítíme všechno. Na to není čas totiž. Tady není čas ty věci uhrát a ty kamery jsou tak blízko, že se tady prostě všechno projeví, takže je to nekompromisní. Jsem strašně šťastný, že to prostě takhle je, že to není žádný nic umělýho, nic uměle vytvořeného, jako jsou některý realitní show. Ano. A na kterého z porotců budete nejvíc buď s láskou nebo nenávistí vzpomínat? Na všechny. Na všechny, no. Ne, na všechny fakt, jakoby, ale i bez toho výsledku. Já jsem to říkala, jakože jsme se jednou někdy potkali s jedním z porotců, nechci říkat s kým, a ten říkal pak jako, vy se na mě určitě zlobíte. A já jsem říkala, ne, to my to víme, prostě jejich úkol je jakoby nás kritizovat. Takže a samozřejmě, každý jako nemůže i posvícení. Ten výkon prostě jde nahoru dolů a je to tak? O tom to je. A my si samozřejmě, že se trošku zanadáváme, nebo to tak jako zpracujeme, ale je to prostě normální, je to v pořádku a je to jejich práce, jako naše práce je tancovat, tak jejich práce je to hodnotit. Myslím si, že to mají ještě jednu tak těžší, co my. Jo, není to snadné, neumím si to představit, že bych to musela dělat vlastně já. To jo. No, tak vám moc děkujeme, užijte si vítězný večer, tu cenu v té střídavé péči a krásné Vánoce. Děkujeme. Děkujeme všem taky, krásné Vánoce. Pohodu, klid a mír. Ano. Držíš to, pá. Já děkuju. To je jenom pásek. Někdy to bylo tak? Jo. Tady, prosím. Adolena! Adolena! Úplně doleva, všichni čtyři, děkuju. Tak pojďte udělat nějakou veselou pózu. Ale pojďte nějakou veselou pózu, jak se to dělá. Tak jste tady všichni. Doleva, doleva. A ještě všichni tady, i Genia. Je to veselá póza. Ještě jednou ruka, tady by prosím. Václavé? Ano. Takže prosím oba. A ještě doleva, poprosím. A ještě vedle. Děkujeme. A doleva oba, děkujeme. Na pravou vodní tu prosím. A můj je doprava. Taky je všichni, že se... Ještě jednou ke mně, abych to dal tři. A doleva oba oči, prosím, děkuju. A kdo to ještě nemá, má smlouvu, teď stejně. Můžeme. Děkuji. Hezkou zábavu. Děkuji. Ježišmarja. A ještě doprava, jestli se můžete na nás podívat, děkuju. A na nás doprava teď taky. A ještě levá tady, prosím.
Tak jestli můžete oba tady ruka mává. Jedna ruka nemává. A ještě víc doleva tady. A ještě doleva prosím. Počkám, až do fotí.